Co rada, tačíte house nebo rock and roll? Nebo vás zvlátili na technopartí? Co to je? Pane profesore, no. Promiňte, nezlobte se, ale vy jste asi úplně zapomněl. My tu máme přece ještě knihy. Já jsem si dovědomil. Pravděpodobně on mě volil hormon. Samozřejmě napřed knihy. Posaďte se tričátkova. Později až dozrajete. No tak. Prosím vás, studenti, my jsme sebou přivezli takové publikace, ze kterých jsme čerpali. A to jsou ty naše prameny a pramenečky. Já je tu teď pěkně mezi vás rozdám. Na. Kdo neměl ještě možnost psychicky, prosím, tak si nyní alespoň fyzicky můžeme ochmátnout literaturu. No neboj se, to je kniha. Zrzánková se celá orosila. Ať z tebe není potenciální pivař. A my vás potom během představení někoho požádáme, že nám krásně vstanete a hezky nahlas přečtete pár řádek z Dona Kichota. A pěkně opatrujte, máte je na starosti. A vy nerušte. Silvičko. No vstaňte, děvčátko, když s vámi hovořím. Želvíková, vy mě jistě můžete před všemi studentami zde nyní přítomnými potvrdit, že na celém světě neexistuje člověk, který by ničemu nevěřil. Ani třeba sám sobě. Můžete mi toto potvrdit? Prosím? Ano. Výborně, máte jedničku, jste talentovaná. Já mezi vámi vidím nedůvěřivé tváře, studentka Roláčková, Mamičková, Karkuličková, kteří čekají na to, až například vy, Svetříčková, vstanete. Svetříčková, vstanete? Ne, Černoušková, ty seď. Moc aktivní. Otočíte se, Svetříčková, a pěkně nahlas. Na všem přečtete malou pasáž z Dona Kichota. Výborně, Svetříčková, já bych vám doporučila stranu 22. Ale jsou to dvě dvoječky, takové kachničky. Tam jsou totiž takové odkazy na toho Amadise Gausského. A to když budete pěkně studovat jaksi mezi řádky, tak tam objevíte, představte si, takovou literární pupeční šňůrečku, která, prosím, vede z té světové literatury až k nám, k té naší božence Němce. Tak Svetříčková, posaďte se a studujte si mezi řád, ano, mezi. Samozřejmě, nečučte jenom do knihy, ať máte co si z představení, ano. Ještě se vás zeptám teoretickou otázkou. Máte babičku? Nemám. Tak si ji aspoň přečtěte. Don Quixote de la Mancha, atacareme patire, aragam adam udam non predetorta. Já, Don Quixote Lamaňský, pravdu to před, aby to není veškeré bílí, ve jménu lidství a rytíř. Don Quixote de la Mancha, je to maličký ten. Prud se zautočí na větrný mlýn. No, idiamo mio padre, a donde va, no! To spadlo. Ať se zpívej, se to položilo, zpívej! Nějakou písničku, ne? Jede si, ne? Na svém koni. Jede do boje. Máš to falešně, kůlka. Jede si, ne? Na svém koni. Jede do boje. To je zase moc operní. Jeho koník vesel skáče. Až já ti skleplo, já se zapadl. Vidění to špatně působí na studentu, to je nevýchovné, nevýchovné. Fotěj to, novina. To pěkně to děje. Ne, já jsem v pořádku, my musíme pokračovat, jako kdyby se v hlubku žádný bordel nepřihodil. Prosím vás, nic se nestalo. Cervantes napsal vynikající román, to není závislé na scéně, na dekoraci, to má mnoho.
jsem udělal studentům hopačku. Amadis Galský, ano. Dobře, tak prosím vás. Amadis Galský, tak. To se odehrávalo v roku 1509 a bylo to na malých dvorech Keltů. Jako nežný na děcka. Promiňte mi to, přátelé moji, spolupracovníci moji. Chudemka, nehraj si v kapse, když umírá, no? Najdi holku, reči. Promiňte mi to, že jsem z vás všech dnes učinil lidi stejně bláznivé, jako jsem byl já, když jsem si myslel, že na světě mohou být bludní rytíři. Přátelé, slečno vychovatelko, princezno Pulcinella, Renčo, namačkni se, já tě necítím. Na mě. Jde dobrými, poctivými studentami. Pravidelně se mi připravujte na semináře. Hlaste se v hodinách. A hlavně, chlapci a děvčátka, mučáčos, mučečítas. Komunikujte. Čtěte. To semenečko toho ideálu bludného rytířství, to se nám tady dnes večer pěkně ujalo, tak prosím vás, běžte a rozšiřujte ho. Děkujeme vám. Pan profesor je rozčilený. Toto nebyl žádný rokový koncert. To semenečko, aby vzešlo, je opatrovat pěkně v lásce a v tichosti. Tak si ho teďka hezky zavřeme do srdíčka, odneseme domů a v klidu se rozejdeme. Děkujeme. Na